Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u jubilejního 50. dílu Let's Play ze hry Minecraft ze Skyblocku. A je to neuvěřitelný, je to opravdu 50. díl, už 50. díl ze série Skyblock. to je věc, kterou jsem opravdu nečekal a která je, která je neskutečná prostě. Zahrát 50 dílů na Skyblocku tak, aby vás to tolik bavilo je pro mě hrozně, hrozně super pocit a jsem hrozně rád, že vás Skyblock tolik bavil. A musím říct, že Skyblock se chýlí pomalu, ale jistě ke konci. Nicméně, nemusíte zoufat, dnešní díl ještě konec nebude. Přemýšlel jsem nad tím hodně, jestli 50. díl to neukončit. Uh, hodilo by se to, bylo by to hezký číslo, ale byť už máme splněné všechny úkoly pro ty z vás, kteří jsou na Facebooku, uh, tak to samozřejmě ví. Mám už 10 ender Perl, dával jsem tam screen, že jsem měl 4 ender Perly, k tomu si ještě něco povíme. Uh, tak uh, jsem se rozhodl, že ještě uděláme. 51. díl který tedy pravděpodobně už poslední bude, bohužel, bohužel je to tak. A v 51. díle bych chtěl uh, buď představit nebo postavit, spíš asi představit, nějaký třeba speciality, pokud vás nějaká napadne. Mně třeba napadlo, že offscreen si vy obchodu strašně moc skla a tady ten celý tubus udělám skleněný. Nějaký takovýhle prostě vychytávky, takovýhle jako machrovinky, čechrovinky, které by mohly být zajímavý, si myslím, že by, že by byly fajn takhle to zakončit. A já musím říct, že před tímhletím dílem od minulého dílu jsem hrál teď Nekeca, možná fakt 4-5 hodin za kamerou, protože, jak vidíte, tak tady nikde nejsou torčky. Tady nikde nejsou torčky, tamhle vidíte dokonce, že i ta cesta je osvětlená, tady ta cesta je osvětlená. Všechno je to tady krásně osvětlené. E, začneme po pořádku zvířata jsou přesunutý ve svém přirozeném teritoriu a i tady vidíte, že tady všude jsou redstone lampy, jinak neptejte se, jak dlouho trvá dát tam jednu redstone lampu, musím si vykopat dvě díry, tady do té dát vodu, pak tam slíst, dát ze torčku, e, páčku na redstone lampu, zase vlít nahoru, zase to zadělat, za, za, no, hrozný, hrozný to bylo, trvalo to hrozně dlouho. Co je zázrak, co je zázrak, že jsem ani jednou neumřel, protože, no to je neuvěřitelné, ale ono to fakt jako by nebylo těžký, protože jste hned na kraje hned vylezete zpátky, takže ono na tom nebylo nic extra složitýho, nicméně tady to je tady dodělaný, tady jsem vysázal zpátky stromy, e, další věc, co jsem udělal je, že jsem tady vrátil farmu a proč tady mám jenom víty, tomu se ještě budeme věnovat já si ještě možná tady vezmu nějaký tady, moment, jo, tady to nemůžu udělat, potřebuji 33 děkuji děkuji takže vrátil jsem si tady zpátky farmu, našel jsem dva li tyhle ty listy, ty lekníny nebo jak se to jmenuje, to je jedno. A ty jsem asi měl někde v Česce, nebo nevím, protože já vůbec nevím, kde jsem je jako sehnal, když se tady vzali. Tak mi někdo poradě, pravděpodobně byli v Česce, měl jsem tam prostě dva lekníny. Vůbec nechápu, jak jsem, jak jsem je tam vzal, ale tak, takhle se mi hodili krásně. Tady to je taky všechno osvětlené, všechno upravené, udělané nahoře, tamhle jsou torčky pryč, jsou tam dané sleby a podobně, aby všechno fungovalo. Tady potom ještě musíme dát skla, jak tak koukám. Tak tady musíme dát samozřejmě skla. Aha, další věc, co jsem udělal, je, že jsem si rozstřídil pořádně čestky. Že jsem udělal taky čistku v čestkách. Pěkně jsem si to tady všechno rozstřídil jídlo, aby, aby to nějak sedělo. Tady, aby byly nějaký výrobky a podobně, to se můžu dokonce dát tohleto. A takže tak, takže tak, tady to je všechno roztřízený. Nicméně, povedlo se nám vyřešit tedy problém s množením vesničanů. To je to, k čemu jsem se chtěl vrátit v souvislosti s těma vítama, protože někdo mi tam psal a měl pravdu, že od těch novějších verzí ty vesničani potřebují jídlo, především chleba pro to, aby se, aby se množili. A i proto mám tolik vítů, protože ano, je to tak, funguje to. Hodil jsem jim tam stak chleba, který jsem si pracně udělal a hned se mi tam naspawnovali nějaký, tam byly nějaký malinký. A dokonce tady jsou tři a jeden kovaříček. Ou, oh, ou, oh, oh, oh. počkej, 24 papíru. Power 5, ou, oh, kováři. Ková kováři, já se omlouvám. Sakra. Já nemám uhlí. Huh. No, nicméně, prostě, takže tak. Ale mám tady ty, tak já si tady dám možná tu. Já si tady dám někam uh, kraftěk, možná si ho dám sem. Tak tady, výborně. Jo, já nemám prostor. Tak, super. Uh, já si udělám totiž další chleba. A půjdeme tam ještě nějaký chleba hodit. Takže to bude, to bude další, co tady uděláme. Jinak tamhle nahoře vidíte, že jsem přidal taky uh, half jakoby half vrstvu, právě aby, vidíte jak se množí krásně, a co jsem jim tam hodil fakt, jenom jeden stak a oni se furt takhle množí. Ham, jam, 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 papej ty papulky. Můžeme se mrknout, jest tam nějaký malinký. No, vidíte, že mám kamenný, kamenný už nástroje, protože mi jaksi, hele, je tady, ma... hele, akorát, ne, ty jsi akorát přijel, a ta... o, tady jsou ještě dva, tři, tak mám tři, No, takže super. Tohle to byla věc, kterou jsem potřeboval vyřešit, která byla hodně důležitá, protože bez těch vesničenů bych byl trošku v hajzlu a nemohl bych vrátit zpátky svoji Aran Golem farmou, kterou tedy, jak vidíte, podle mých nástrojů skutečně potřebu a která je důležitá. Já tady teď budu muset ještě převíst nějaký vesničeny, ale to udělám fakt za kamerou. Tím vás teďko nebudu zdržovat, stejně jako tím osvětlováním, to jsem si říkal, že fakt je jako extrémní nuda. Takže to by nebylo dobrý. Tak co máš ty za kšefty? 37. A ty, ty máš podle mě nejmí. Jo, a ty už to máš vypnutý. <coughs> no, kámo, koupím si od tebe, hele. Koupím si od tebe, kolik můžu obarvit vlny na jeden ten. Koupím si od tebe, e, já mám dost, ale já si od tebe koupím. Tři lapisy, jo. Tři lapisy si od tebe koupím. S dovolením, jestli budeš tak od té. Te... Od... Počkej, já se ještě podívám, jestli ty nemáš lepší. Na lapis moment. Nemáš. Hele, uvidíme, počkej, až mi nabídneš kšeftík. Počkáme si, kámo. Počkáme, ty máš ten looting, věď? <coughs> ty máš looting, ty jsi pro mě vzácnej. Tak, a máš lapis. Jeden lapis, tak kámo, vím, vím kým se obrátit. Čus, chlapé, tak mi dej lapis. Dej mi osm lapisů, mi dej. Tak. Výborně, anebo nedej mi jich deset. Už to dej mi jich deset, a těch máme 10. A uděláme i další extrémnější případ. Mám tady ještě něco, ne? A to sice, že uděláme tu modrou vlnu, jak jste mi vyčítali, která, jako by jsem říkal, že nejde, tak ano, je pravda, že jde. Tímhle způsobem jde, tak ale hele, hochu, jedem na to. Co vy se tady lovískujete? Nelovískujte se tady u mě. Tak, výborně, tohle to už tady bylo, takže já udělám pravděpodobně cut, aby, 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 jsem to vyobchodoval. No, i když ne, prdím na to. Necháme to být. já zase ty emeraldy tolik nepotřebuju, jenom si sem vložím ty snělý masa. Takže to mám. Poslední poznámku, kterou tady mám, je ta Enderman far nebo farma na čarodejnice a Endermeni. Někdo se tam ptal, jak se mi tam sakra mohli spawnout Endermeni. Lidi, musíte si, když se chcete takhle ptát, tak by bylo fajn, kdybyste se třeba podívali uh, na ty minulý díly. Ono je jasný, že když se takhle podíváte na jeden díl z deseti, tak vám tady při bude připadat, teď to nechci, aby to znělo nějak jako, že jsem fakt strašně dobrý, to ne, to absolutně ne, ale tak vám tady spousta věcí už může připadat jako neuvěřitelných, že mám vesničany, že mám iron golem farmu, já nevím, že mám železní nástroje, a nebo že mám, že mám hromady redstone a podobně. Takže bylo by fajn, když se takhle ptáte, tak se zkusit zamyslet podívat se, co by tady šlo postavit, podívat se do těch minulých dílů. A je to tak, že vyčfarma funguje na tom stylu, že ano, ona je na souřadnicích, kde normálně mají ty věčky tu svoji chatrč. Nicméně, uh, normálně se tam samozřejmě můžou spawnovat i jiný mobbe, což si teď můžeme ukázat, že určitě tady během chvilinky spadne nějaký jiný mob kromě viček. Takže tady normálně padají v podstatě to je taková mobtrapka, dá se říct. A když jsem tady, tak jsem hodně daleko od té hlavní mobtrapky, takže, uh, takže to je taková mobtrapka. Samozřejmě nejvíc tady padají čarodějky. A, a, my o vlku, my o vlku a Enderman tu, sice mě nemusí zabít kámo, Hele, a máme perlu, spadla tam. No jasně, máme 11 centry no, takže jste to viděli. Teď tady spanu, teď jsem slyšel zombíka, uh, takže normálně tady, jak jste, ej, tak to se si líp nemohl přát, normálně, jak jste mohli vidět, tak tady padaj. Ono je to tím, že to je tři, a další. Ono je to tím, že to je tři vysoký. Že to je tři vysoký, takže, pojď. Umři, jo, z toho mi nespadlo nic. No, takže se tam můžou spawnovat ty endermeni a tím pádem se tam očividně tedy, jak vidíte, spawnují. Uh, co bylo vtipný, tak mi se tady jeden Enderman spawnul, já jsem ho zabil ne, tím looting mečem, nespadlo mi z něj nic a když jsem zabil a pak se hned asi po minutě stejně jako teď spawnul další a toho jsem zabil looting mečem a vypadly z něj 4 enderperly, takže to bylo fakt vtipný a já jsem chtěl k tomu ještě něco říct, já jsem chtěl tady k tomu ještě něco říct a nevím co, to nevadí. No, dával jsem screen na Facebook, to jsem, nevím, jestli jsem to říkal. Opravdu říkám, dejte si fakt like na tom Facebooku. Já vím, že to říkám po ale je to strašně důležité, protože tam jste fakt napřed a lidi na Facebooku už samozřejmě tušili a věděli, aha, proč máš 4, 4 Ender Perly Pedro v inventáři. No, protože, a, uh, no, uh, a už jim to došlo prostě, už, už to ví, vy jste tak jako v opožděně na tom, vy jste trošku opožděný tady, jenom na YouTube. Power 5, to už jsme koukali, jo, a ty máš ten ten. Ty se mě líbíš, kámo. Tebe chci, tebe chci a který z vás má to sklo, který z vás, jo ty máš sklo, za pět, pět jo, pět mi nabízíš sklo a ty mi nabízíš kolik, pět, ty mi nenabízíš nic, ty chceš za papíry tohle a co chceš tady za to, za knížku, emerald dáš mi power pětku, hele, ok, v rámci toho, že chci nový kšeft od tebe vidět, tak to dám. Jo, a moment, moment, tak to nedám teda, 50, ty jsi se zbláznil. Hej kámo, tak ty jsi se úplně zbláznil, ty jsi spadl z výště. 50 emeraldů, tak na to nemá ani mocný emeraldový král Pedro. No tebe si nechám. Tebe si určitě nechám, ty máš jenom 3, tak koupíme od tamto. 5 je dobrý, 5 je dobrý číslo, 5 se mi líbí. Tak pojď, i když já to teďko ještě nepotřebuji vyobchodovat, tak já si to zkovám. A jdeme to. Jdeme už konečně dělat věc, kterou jsem chtěl dělat dneska nebo kterou mám připravenou pro dnešek. Nebojte se, nebude to jenom opovídání toho, co jsem všechno udělal za kamerou a co jsem všechno povedlo. mám v plánu ještě udělat jednu věc, jak dole vidíte, tak jsem zaktivnil naší slime farmu a říkal jsem si, že to nevadí, že tam ty slimeové budou skákat, nevím, proč tam teda teďko neskáču, pravděpodobně, že jsem byl pryč. Hej, slimeíci, možná, že nejsou vidět. No a já bych dneska tak jako chtěl zkusit udělat nějaký inteligentnější přístup do slime farmy, než to, co, je, co, co vám teď ukážu. <laughs> takže to fakt jako ne. Ale jsou tam. Slimeové, no, takže tady takhle se tam jde. Jinak vidíte, že je taky osvětlená. Doufám, že je to symetricky. Jo, to prase tam furt je, no, ano, to prase tam furt je. No, každopádně, tohle to dáme pryč. Tady je nějaká česka, kterou jsem tu zapomněl, takže tu dáme do pryč, takhle. Tu si bereme, tohle to si taky bereme to tady teďko nepotřebuju. Tady ty torčky a všechno to ještě upravíme. Tady přístup sem asi bude taky, ale bude nějaký technický, ale já potřebuji hlavně normální přístup k té slime farmě. Takže já se půjdu vyspat, nějak to promyslím a ozvu se hned, tak budu vědět víc. Tak jsem tu. No, ať jsem přemýšlel, jak jsem přemýšlel, tak jsem nevymyslel nic lepšího, než udělat klasický žebřík. Tady takhle dolů, tady takhle až dolů vlastně, kde teda uděláme takovou jako výhybku, že vlastně půd, jakoby tam to prodloužíme, to není vůbec problém. A tady uděláme zastávku, kde budeme jakoby chodit případně k farmě, s tím, že k Iron Golem farmě, s tím, že tady zase uděláme taky takhle jakoby zastávku, kde potom můžeme jakoby zase chodit k, kdyby něco jsme potřebovali tady právě na Iron Golem farmě nahoře. Takže tady budou vlastně tři jakoby zastávky na, to, na té cestě toho žebříku. Přišlo mi to asi nejinteligentnější, nejlepší řešení. Jinak celou tu farmu obestavíme žebříkama, aby jsme tady nemohli prostě spadnout. Případně tady ještě uděláme nějaký, nějaký jiný mecheche. Ale myslím si, že tohle to... Mohu to možná udělat i takhle. Mohu to možná udělat i takhle, aby to jako... Bylo takový trošku, to. A tady vlastně po celý té ploše té farmy až do kolečka do kola uděláme tady to. Tady už to máme hotový. Půjdeme i tady dál, i když jsem to tady nechtěl původně dělat, tak to tady uděláme, ať to tady máme takhle pěkně hotový. Ať máme celou tu farmu pěkně symetrickou, ať je všude prostě přístup do všech buněk, ať je krásný přístup. Vím, že tady ta cesta, kterou teď stavím, je zbytečná, jo, ale zase to bude vypadat hezky, když se tamhle odsaď budeme koukat, že prostě i tady. Ježišmarja. Že i tady. Aha, tak sem. Tak, tak výborně. Že i tam, odsaď, když z té cesty to bude vypadat prostě pěkně, tak skvělý. A prostě máme takhle nádherně přístup. Možná tady to ještě obstavíme malinko jinak. Tady na těch buňkách to možná obstaví. možná bychom tam mohli dát taky dřevo. Uvidíme ještě, jestli tam nám dřevo. Já bych možná jenom ty cestičky dal jako by dřevěný. aby bylo prostě znát, že jsou to cesty. A tím pádem teď máme vlastně obestavený, já těch jakoby, těch fencí mám hodně jo, takže já nemám, jasně, já se tam nemůžu, počkej. Já nemám důvod jakoby tady to nějak něco měnit, tak můžeme to udělat takhle, ať to je všude prostě stejný, ať tu farmu máme krásně takhle vychytanou, tak jdeme dál, výborně. Výborně a dolů prostě uděláme jednoduše žebřík, tam uděláme nějaký zájem a bude vystaráno, to bude nejlepší to bude nejlepší, bude to vypadat i nejlíp a bude to hlavně i nejpraktičtější. Protože ono ty schody, těžko se tam s nima manipuluje a pak když se člověk udělá takhle jakoby více zastávek, tak potom s těma schodama je to spíš složitější než lepší. A nakonec si myslím, že ta spleť toho schodiště by byla mnohem, mnohem prostě horší než to. Co mě ještě napadlo, jak jsem říkal o těch extrémních projektech, jakože tady tam bychom udělali skleněný a podobně, tak mi napadlo třeba udělat, já nevím, nějaký ten uh, minecartový Minecraftový výtah, což by byla docela frajeřina, jako Minecraftový výtah mít. Jo, že třeba táhle ze spoda od toho bych udělal Minecraftový výtah, ale zase uh, to už je věc, která je jako hodně zbytečná, hodně zbytečná, protože já tam vlastně nechodím, já ty slimy jako úplně nepotřebuju, hele tady není. Ale tady podle mě by, ne tady nebyl, tady je jediná muňka, kde nebyl vlastně. Tak, dobrý, OK. Tím pádem máme hotovej, hotovej tady ten krásný rantlík a už se můžeme věnovat jenom tomu, že vlastně tady postavíme žebříka až dolů. že Žebříka až dolů, ale hlavně tady musí být opatrný, protože tady bych mohl spadnout. Tak, a půjdu tady nahoru. A krásně tady vylezeme. Tady uděláme vlastně vles, takhle. Aby to, aby to jako bylo pěkně vidět, všechno. Tak tady uděláme takhle nádherně vles. Možná, že bychom tady mohli dát, když už jsem teda vycraftil 45 schodů, tak jsem dá takhle jako schůdky. A myslím si, že to takhle je hezký, že to takhle je pěkný, že tady člověk pozná, že tady je nějaký vchod do nějakých místností, které jsou jako techničtější. Tady já můžu kdykoliv vylízt, případně je sníž. Spadnu tam nebo tam nespadnu? No, nebudu to úplně pokoušet a půjdeme starou známou cestou. Tak, půjdeme pěkně tudy. Tady já, počkej, já budu potřebovat ještě, já musím nahoru teďkon, Potřebuji další materiál. Dobrý, jdu zpátky, jak vidíte, mám u sebe miliardu uh, těch světle dřevěných slebů, který právě chci tady udělat na cestu, takže tady to nebude už takhle fungovat. Tady ta cesta... mohla hm, ona by mohla být jako tady. No, nic, OK, tady to každopádně odkopnem. Pojď Tady budeme pokračovat s těma. Se s Tak to. Ať to pěkně navážem. Takhle, takhle, takhle. Výbordelně Pedrouši, to bude hezky, to bude dobrý, konečně to tady nebude takhle debilně zmatený, já to musel říct úplně, protože teď to tady bylo fakt, jakože kdo by to fakt neznal a nesledoval, tak prostě v životě se tady v tom nevyzná. Tak tohle to tím pádem já můžu dát teď pryč už, tady ten žebřík, jakože ten potom ještě odstraníme samozřejmě kompletně. Tohle to můžu dát taky takhle pryč, vezmeme si tady ten slep. Tak tohle teď Prdnem, nechtěl jsem říct to slovo zprostý, tak. Takhle. Tebe dáme pryč. No, si tady budeme muset pohrát i s osvětlením malinko. Tak. A já bych tady teď chtěl to udělat tak, že. Moment, jo, tady to je smálně takhle udělané. Aha. Jo, takže jo. Takže tady půjdeme těma slibama, navážeme takhle na to pěkně. A tady by mělo být osvětlení F30, což znamená, že to tady nemusím nějak extrémně osvětlovat. A tady vlastně já jenom navážu, tady to dám pryč. Tady tebe dám pryč, kámo. Děkuji. no, uh, když ještě ne, ještě tě tam nechám takhle. Tady já jenom navážu na to takhle pěkně. Pěkně takhle zase tady uděláme takový jako záhyb. No, ne, tady ne. Tady ne takhle, Pedruši, tady ne. Tak to, <těk> tak. Dobrý, OK. Já si s ním zase tady chvilku poradím a až budu mít nějaký progres, tak se ozvu. Výborně jsem zpátky, tak už tady mám takhle tu dřevěnou cestičku pěkně udělanou. A tady mi to takhle nádherně vyšlo. Že vlastně já to tady takhle můžu nádherně překryt tím, tím dřevem. Tím pádem i tady zamezím spaunování a hlavně to bude vypadat jako cestička, což se mi hrozně líbí. Takže tohle to mi vyšlo fakt skvěle. Uh, ta vejška, myslím, ta vejška té plochy tady. A vlastně teď tady mám krásně jakoby cestičku nějakou. Uh, jakoby technickou, technickou k tomu. A teď mě už to stačí jenom, mě už stačí jenom nadělat si ploty, kterých já si můžu udělat fakt raketu. Jo, počkej, nemůžu. Takhle, počkej, jak se dělá? Takhle? Ne, takhle se dělají ty. Opačně, já to nikdy si nezapamatuju to nikdy prostě. Tak, 27, to není úplně moc. To není úplně moc, ale snad to bude stačit a my tady vlastně už jenom uděláme zábradlí a máme hotovou i tady tu další tady tu další jakoby plochu. No a pak už jenom dokončí tam dole a máme vlastně hotovo dneska, takže super. Ne, počkej, tady ne. Tady ne, vejš. Vejš, chlapečku, vejš. Dobré, fajn. Fajn, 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 fajn. Já už se tak těším, ty krásy, ale vypadá to hezky. Jsem jako s tím spokojený a jsem rád, že jsem se konečně k tomu dokopal, protože to byla snad jedna, jedna z mála věcí, která mi tady byla prostě trnem v oku. Tady ten přístup technický, sem dolů do Iron Golem farmy a podobně. Jinak tady pravděpodobně torčky nechám, je to z toho důvodu, že tohle to není klasické, jakoby klasický prostředí Skybloku, ale jak říkám, je to technické přístupové, jakoby technická přístupová cesta, takže tady bych to nechal, uvidím, ještě to promyslím. Já už to kompletně dokončím teďkon, kompletně to teďkon dokončím a ukážu vám to, až to bude hotový. Výborně, jsem zpátky, mám to hotový, konečně, uh, já jsem asi třikrát už uh, přemýšlel, že bych to spustil, pak jsem si řekl ne, slíbil jsem jim, že to už dodělám celý, tak jsem si řekl, že to dodělám skutečně celý, takže já vám to ukážu, tady teď on takhle slezu, tady můžu takhle vylézt, tady mi ještě chybí, jo, tady to ještě můžu teda dát pryč jenom, uh, moment, já vylezu zpátky nahoru, tak, ať to vidíte úplně dodělaný, protože tady na to jsem teda zapomněl, takže tady můžu slízt, tady po celém obvodu, ještě to musím teda udělat to osvětlení. Byť tady je to jenom technická část, takže tady to osvětlení nemusí být udělané pomocí redstone lamp, protože nemusí to být v každý díře redstone lampa, jakože když to řeknu takhle blbě. Takže tady to máme, moment, já se ještě potřebuji napápnout. Tady to máme hotový, takhle pěkně, do každý buňky máme krásně přístup, pravděpodobně sem dám ještě nějaký skleněný, skleněný střechy taky, aby to bylo lepší, nemůžeme spadnout nikde. Můžeme slíst do dalšího poschodí, kde zase tady takhle můžeme vylít, zase nemůžeme spadnout. A tady ještě opět dodělám ty světla a podobně, ale tady krásně takhle máme jakoby přístup, kdyby nevím cokoliv, tam my tady nic v podstatě nepotřebujeme. Kdyby jsme tady chtěli něco zabít nebo podobně. zatím to nemám vymyšlení tak, abych tam mohl vlíst, pravděpodobně to udělám tak, respektive můžu to udělat hned. Že to udělám třeba takhle. Jo, že to udělám třeba takhle. Aby prostě jsem měl přístup i sem. A abych nemohl spadnout, což možná takhle nechám. A dokonce jsem udělal takovou věc, kterou teda koukám, že ještě nemám hotovou, že jsem tady takhle nádherně prodloužil i přístup tady k tomu redstoneovému obvodu, za což jsem nejvíc hrdý a zase tady nemůžu nikde spadnout, takže tady kdyby nevím, cokoliv jsem potřeboval opravit nebo podobně, můžu sem vlíst, můžu tady jakoby bez problémů to opravit, takže to je další patro. A krásně, když pojedeme ještě níž, tak dojedeme vlastně dolů, kde už je, kde už je naše farma na slimy, takže takhle krásně se nám to povedlo udělat, jsem s tím hodně spokojený, se chci ještě podívat, tak to bude vypadat z dálky, ale e, takže tak, takže tak, e, úkol, který jsem dneska chtěl splnit, jsem splnil, jsem fakt, jak říkám, jsem rád, že se to takhle povedlo, vypadá to docela i hezky. vypadá to hodně pěkně. Dobře, to vypadá, ale dole musíme doladit světlo. Každopádně, a tady musíme doladit světlo. To stoprocentně, ale tak to už udělám nějak za kamerou. Každopádně, já vám pro dnešek strašně moc děkuji za zlídnutí. Doufám, že vás dnešní let's play bavil. Pokud ano, dejte like, budu za to strašně moc rád. A napište mi s vámi do komentářů, co by byl zajímavý takový jako mi mega projekt v úvozovkách na příště. Já tady mám něco vymyšleného, takže to já samozřejmě taky udělám. A příště se tedy uvidíme. Mějte se hezky a ahoj.